Je to opravdu nepřehledný úsek, tráva už je po deštích vysoká. Řidič opravdu nemusel jen riskovat. Je možné, že vlak opravdu neviděl. Řidič osobního vozidla Škoda 105 vyjel na železniční přejezd, kde byl zachycen na osobním vlakem. Ve vozidle zemřela dvoučlenná posádka. Jednalo se o dva muže ve věku 34 a 45 let. Asi byli místní, na místo okamžitě přijeli jejich příbuzní. Ve vlaku cestovalo 15 osob, kdy nedošlo k žádnému zranění. Na vlakové soupravě vznikla škoda přes 4 000 euro. Auto, které skončí zřejmě na šrotovišti, odhadli policisté na 40 euro. Policisté teď musí zjistit, proč vůbec řidič na nechráněný přejezd jel. Bohumil Roub, Genus Plus.